to mám teda radost. Vidíte ho tam, kucí holky? Vidíš ho tam, Johanko? To je kačer. A to je na tom potoce, jak jsem ho tady včera 4 hodiny večer čistil, jo. To je ten potůček. A tady jsou poslední zbytky té bariéry. A když jsem přišel včera, jo, když si pamatujete, jo, tak to bylo úplně celý zastavení a zanešení těma větvema, co se mi tady vyndal teďko, jo. Tamhle jsou. Takže 4 hodiny normálně jsem to pročišťoval a tahal, protože tady bylo úplně bahínko a teď potůček je úplně krásný. A tamhle kače ještě s kachničkou jsou, jo. Už se sem přistáli a už si tady budou dělat nějaký svůj domov, jo. Protože teď tady je možno plavat, teď tady je možno čistá voda, protože tady smrdělo bahno skoro už. Tak kucí a holky, když vidíte takový krásný potok v lese, tak tam nic neházejte, protože byste mohli zastavit ten tok a ono by to potom zabahnilo, starý listí by tam nenapadal, takový, jako by tam zůstal takový bahínko ze starého listí a všeho takového, jo. Takže tady vidíte ty větve, jo. Kolik jsem jich tam ještě, a to je jenom třetina. Ty velký a ty největší jsem už odnes daleko do lesa, aby zase ty lumpové uličníci, jak se jim říká, to tam vlastně nenaházeli. A teď jsem se extra vrátil, jsem zase ráno, pardon, tamhle kačer a kačer rová odjíždějí, jo, protože se mě vyrušil, no a nedá se nic dát, natáčím to pro vás, tak tam, aby to kusí to nenaházeli, tak vlastně odnesu, jo, nikam ještě dál. Tak jo, tak buďte hodní na potůčky a na přírodu a vždycky, když uvidíte něco, budete možnost, aby to nebylo nebezpečný, jo. Aby se tam sami nespadli třeba, a když je to malý potůček, tak to nevadí, tam šlápnete, ale aby se to listí takhle štouravým pohybem, jak se říká, že jo, jak já jsem to dělal včera tím štouravým pohybem, tady jsem si nechal ještě malý takový ostrůvek, protože nám se bylo tak pozdě, jsem na to neviděl třeba. Ale takhle postupně jsem to jako tím šťouravým pohybem, jo, tam uvolňoval, jo. Víte, jak ono to začne hnedka, ta voda to začne odnášet. A je to docela hezký na to koukat, jak ta čistá voda má sílu a odnese všechno pryč, jo. Tak to klidně se s tím takhle hrajte, Hanko, jo. Až přijdeš, sem tak tady na ten potůček si podíváme, jo. Tak zatím, papa. Tedy, že píček je čistý. A zpívá si hezkou píseň. Zpívá si bublavou a čistou píseň. Protože je rád, že už je zase novej. A jarní, a zelenej, a modrej. A nestarej, a ošklivej, a bahnitej, jo. Ahoj, potůčku.